Multifunkční centrum Hlinsko se stalo v pátek 12. prosince místem konání slavnostního zakončení letošního kurzu tanečních, který zde probíhal po uplynulé 2 měsíce. Tradiční ples věneček byl zahájen po 19. hodině slavnostním nástupem všech zúčastněných v hlavním sále. Za slavnostních zvuků fanfár se na parketě v úvodním nástupu představilo všech 55 párů letošního kurzu tance i společenské výchovy. Sám vedoucí kurzu tanečních, taneční mistr Bohumil Černý, během uvítacích slov vzpomenul, že více párů, a to 57, pamatuje v Hlinsku za dobu pořádání tohoto kurzu jen jednou. Na věneček dorazilo vedle hlavních aktérů ve slavnostních robách a oblecích také velké množství přihlížejících hostů z řad rodinných příslušníků, přátel či známých. Balkony divadelního sálu multifunkčního centra doslova praskaly ve švech pod náporem diváků chtivých nejlepšího výhledu na výkvět letošního tanečního mládí. Úvodem se všichni tanečníci přihlížejícím představili sestavou 5 tanců. Co myslíte, co to bude? Diváci, polka? Nebo tango? Nebo foxtrot? Ne, jive to je. Tančil se poprvé v tanečních v roce 1960. V České republice se prvně vyučoval. Poté už večer plynul v pohodové plesové atmosféře a vedle předtančení přišel na řadu i očekávaný tanec s rodiči. Věneček každoročně nejen, že ukončuje kurz tanečních, ale také zahajuje hlineckou plesovou sezónu. Další plesy budou v multifunkčním centru následovat v měsíci lednu, a to 16. ples studentský, 23. hlinecký filmový bál a 31. ples myslivecký. Z věnečku také přineseme rozsáhlejší sestřih některém z připravovaných kaleidoskopů. Show.